Procvičíme si čtení malých tiskacích písmen. T. R. D. Písmenka budeme číst v řádku. T. R. D. T. D. J. R. C. S.

š, l, d. Procvičíme si čtení malých písmen p, d a b. P, b, d, p, d, b, p, b, p, b, D, P, D, B, D, P, D, P, D, B, D. Slabiky budeme číst ve sloupečku. T, to, tu. ty ta to tu ti te ta ro ru ri re ra re ro ru ri Rá. De. Do. Du. Da. Di. Do. De. Di. Da. Du. Nyní si celé video přehraj znovu, stlum si zvuk a přečti všechna písmena a slabiky.